Tak dámy a pánové, vítejte zpátky po 8. hodině večerní, krátce po 8. hodině večerní. A my jsme tady s trošku refreshnutým castem. Hany se vám vrací po téhle jednozápasové pauze a budu tu já na ty zbývající tři zápasy, abych vám zprostředkoval takzvaně play-by-play komentář. A věřím tomu, že nám to s Hanem bude klapat nádherně v téhle hře. Ale co klape taky náramně, vlastně všem týmům, které dneska hrají, tak je teda červená strana. Co nám k tomu řekneš, Hane? Sakra, právě jsem vybral moji krásnou statistickou Já jsem ti informaci z té hry. nahrál! Ne, ty jsi mi ji vykradl, já jsem tady chtěl zandat, že jako se nám představí Bombex eSports na modré straně a tým Valinity. Variety. Varionity, už to skoro umím, pardon, omlouvám se týmu Varionity, na červené straně. A právě červená strana ze 6 odehraných zápasů tady u nás v turnaji má zatím 100% win Což je jako šílený. 100% je jako až strašně vysoko. A hlavně ty hry se hrajou simultánně, to znamená, že to není jako, že by se třeba týmy inspirovaly od jednoho nebo od druhého. A vzhledem k tomu, že včera přišel ten preseason patch a zatím se nám dařilo napojovat se do her, tak doufejme, že to bude pokračovat dál. Zaklepeme na dřevo, že se nás bude štěstí držet dál a že nebudeme mít problémy. Takže dámy a pánové, jdeme do draftu a uvidíme, jestli Bombex eSports budou prvním týmem, kteří zlomí tohle prokletí modré strany, která se zatím od vlastně počátku preseason můžeme říct, v naší lize drží. Doslova od začátku presízny, to je krásné rčení právě pro tuto, pro pojmenování tohleto, tyhleté šňůry win rateu. Každopádně první ban, který nám tady v této draft ten pick and ban fázi přichází, je ban Nami, což je prostě ryba, která většinou je právě párovaná s tuštem, který jsme viděli hodně často na Worlds. Jo, rozhodně. Nami pořád podle mě bude v tom top měřítku Marksmenu už jenom kvůli tomu, jak teďka strašně silný někteří šampioni jsou. Dokážu si představit, že takový třeba Masterchi, kterého jsme viděli vlastně, ne teda na streamu, ale vzhledem k tomu, že zapisujeme výsledky, tak jsme viděli, že ve skupině B byl piknutý Masterchi na top lane a to bylo teda hodně nechutný. Dokážu si představit, že v kombinaci s Nami by to udělalo pěknou nepleku. Já jsem byl v konverzaci mezičase s jedním ze členů právě týmu, který prohrál proti tomuto tomu Masterovi a ten to nazval Master Jirka Incident. Takže je možný, že se to může třeba i tady opakovat, přece jenom takovýhle tyhle incidenty, který pomůžou jednomu týmu vítězství, v podstatě jsou pro jeden tým incident, ale pro druhý to krásný štěstíčko, který potřebuješ. Přesně tak. Variety teda odstranili jako první volbu, pro ně byla Seraphine, což je šampion, na kterým se představil Akihiko předtím. Ale co prochází, tak je Hecarim. No a Hecarima jsme viděli s tím velice zajímavým buildem, který mě se teda k tomu buildu přihlásil Shifu. Tímto teda zdravíme, protože předpokládám, že kouká. Prý ho inventnul a ten build je teda opravdu hodně nechutný a vlastně to i mě vnuklo některé nápady na jednotlivá DCčka. Takže jsem zvědavý na to, až to sám vyzkouším, ale každopádně tady se toho hodně bojím, že Hecarim s tímto buildem, už jsme to jednou viděli a nebylo to hezký. Viděli jsme to dokonce dvakrát, potom tým Valhalla udělal úplně to samé a Pravda. použil úplně stejný build. Tomu to tolik nefungovalo a sice tu hru prohráli, ale furt tam byl ten úplně prakticky totožný build. Každopádně Lilie jako odpověď do Hecarima. Lily je zajímavý šampion. Jaký ty máš názor na Lily vůbec jako celkově teďka? Samozřejmě je preseason, takže se jako těžce baví o nějaké metě zatím, protože ta meta se tak jako formuje a vlastně utváří. Ale celkově Lilia je takový hodně specifický šampion, který sedí různým hráčům, ale já Liliu jsem třeba dlouho jako neviděl nějakým způsobem být preferovanou v metě. Určitě, nebo rozumím, protože Lilie mi přijde jako takový ten champion, který buď je v metě a je prostě pick or ban, anebo je hrozně špatná. Jo. Není tam nic mezi. A ještě k tomu, já myslím, že jungler Varionity je hodně Hodně velký vážný Lilie hráč, hraj. tady. Hodně Lilie, takže tam o to větší ta priorita na ten pick tý Lilie je. Každopádně tahle Lilie bude doplněna Renatou, kterou jsme zatím viděli v každé hře na streamu. A ono se asi není čemu divit. Myslím si, že to je právě, to jsou ty stopy toho, co nám přináší právě Worlds. Protože Renata na Worlds byla extrémně prominentní a ono samozřejmě ty peče se změnily, ale tomu šampionovi se nedařilo úplně špatně a Hostile Takeover pořád funguje velice dobře jako ultimátka sama o sobě a dokáže pošroumat nejednoho hráče, pokud zasáhne nepřítele v teamfightu. Takže asi pochopitelně a ten Bailout se bude taky hodit, ale co je mnohem podle mě zajímavější, tak je ta Sona, která přišla od Bombex eSports a to by mě zajímalo, jaká je myšlenka za tímto pikem. Je pravda, že Sonu jsme hodně dlouho neviděli. Ona je O taková pár ta let. pár let dokonce. Já jsem ji třeba párkrát potkal v solo queue. A hele, ten champion solo queue je to flip. Buď to funguje a jsi 20 k 0, anebo to nefunguje a jsi 0-20. Protože ty jsi jednak neimobilní, máš sice můžeme pít Ečka, ale to úplně není zase takovej, spíše to buff pro tvé spojence a za druhý jsi strašně papírovej. Jo, já mám pocit, že dokonce Sona je šampion s nejnižším počtem životů. Samozřejmě tohle je jakoby věc, kterou jsem slyšel u starších zápasů. Nevím, jak je to teď, ale Jo, minimálně se řadí k těm nejvíc papírovým. Jo, minimálně v top 5 si myslím, že se určitě nachází.
Takže vlastně, co jsem třeba viděl Sonu v solo queue, tak tam se staví jako Kindle Jammy a tyhle ty věci první, aby právě se negoval ten papírismus, jestli to jde takhle říct, právě tohoto šampiona. Ale myslel jsem jako takový ty profesionálnější nebo kompetitivnější zápasy, tam jsem Sonu fakt jako roky neviděl a asi z dobrýho důvodu, ale očividně tady je to myšlenka a uvidíme, jak to bude fungovat. Já si ještě tak jako hraju s tou myšlenkou, ty nemůže to být Sona na midu, protože vím si, že Akihiko hodně rád hraje supporty na midu a full AP Sona na midu. To umí dostávat docela štípance. To by bylo hodně spicy. A otázka, jestli by třeba hrál i Rot of Ages, že? Item, který se nám vrátil vlastně po několika letech. Já teda upřímně nevím, kdy ho odstranili. Season 8 třeba? 9? Takovýho? Něco takového. Při reworku i tomu prostě. No a jako to by mohlo být hodně zajímavé tohle sledovat. Samozřejmě uvidíme, jaká teda bude nakonec ta cesta. Je to taková otázka velká, no, ale přichází si on pro Variority no. A... Set. Jsou dvě postavičky, které po novém patchi hrozně rády postaví prostě ten hardseek, pardon, a moc rádi ho používají. Přece jenom Sion má growth HPček už ve dvojitým Včku. A čím víc má HPček, tím dává větší damage. Trošku jsem tam čekal přesně ten pick toho setup, protože ten čím víc má víc HPček, tím větší damage dá Haymakerem. Ale jako jsou to postavičky, které jsou docela závislí. Každopádně ještě jsme vynechali pick Ezreala. Jo, já to hrozně rád vidím. Já jsem nedávno Ezreala hrál a mám na něj právě vymyšlený jeden build, který se týká toho Shojina, tak jsem zvědavý, jestli třeba Variority Marksman bude hrát něco podobného, nebo bude hrát tu klasickou iteraci Ezreala právě přes Muramanu a Triforce a tak dále, nebo přes Essence River, to už asi jedno. Mě napadla varianta se Shojinem, ale to musím to zkusit, takže vůbec nevím, jestli to funguje. Ale já jsem třeba hrál Ezreala s Essence Riverem, s Krakenem a s Navori Quickblade. Velká zábava. Určitě, věřím. Jako, hele, takhle, na druhou stranu musí jít uvahu, že ten Shoujin má trošičku slabší ty efekty pro rangeáky, pro ranger hrdiny, právě z toho důvodu, aby to trošičku nerfnul případně takový champion jako je Ezreal, protože představa, že ho postaví Ezreal s tím originálním buffem, originálníma statama a jenom si stoupne do před linky s Revenant's Draw a jenom mačká to kvéčko. Není to úplně asi takový ten optimální stav hry. Každopádně Swain je takový pick, který byl hodně očekávaný, hodně lidí, co jsem se tak bavil, čekalo, že Swain bude hodně broken právě s tím novým itemem, který se jmenuje Ejecture the Proton, což je ten item, jak ho nastakuješ, dá ti to magic resisty armory a k tomu vysává kolem tebe HPčka něco jako vlastně jeho ultina. Takže vlastně taková double ultimátka, je to takový obohacení těch jeho základních schopností. To by samozřejmě klidně přijít mohlo, je to vlastně další iterace tank Swaina, kterou jsme neviděli, ne málo, viděli jsme ji poměrně často. Takový Vladimír je pro mě dost otázkou, protože já jsem třeba, když jsem komentoval právě turnaj té Slezské univerzity, ze které tady máme, i tým právě Cloud9, tak tam byl Vladimír permanentní first pick, ale to byla asi jako nějaká komunitní meta, kterou si tam vytvořili. Teďka upřímně nevím, byl picknutý jako last pick, jestli to je nějaká specifická odpověď do něčeho, těžko říct, ale na základě těch draftů to vypadá, že Bombex eSports budou hrát Sonu na botu a bude to Swain na midlane. Ale jako já vidím toho Vladimíra a říkám si, to bude hard steel. Jako až asi takhle jo. Spicy. Já fakt jako až takhle přemýšlím, že je možný, že půjde prostě pro tu Rod of Ages, která by mu taky mohla sednout. On sice nevyužije tu manu. Nevyužije tu manu, no to je pravda. Takže spíš jako by očekával tam právě ten starý build s tím Night Harvesterem. No totiž u Vladimíra je problém s tou Rod of Ages ten, že ten item, ze kterého stavíte, Rod of Ages, jak se to jmenuje, Catalyst of the Ancients, nevím, takovýho. Za 11, Catalyst of Eons se to jmenuje. Tak vlastně tam je ta pasivka, kdy procentuální mana, kterou vy spálíte, tak se vám vrátí jako životy, nebo takovýho. Vladimír nemá manu, to znamená, že Rod of Ages podle mě ne, tam to asi nebude ta cesta. Ale Hardsteel na Vladimírovi, kde jeho pasivka vlastně transferuje bonusové životy do APček a naopak. Jo, to by mohlo být dobrý. To by mohlo být spicy. Plus by mu to přidalo další tanky staty, takže by mohl mít tým Bombex eSports o to těžší, toho zabít prostě, protože máš nějaký ty další defenzivní staty a podobně. Olaf, toho jsme poslední dobou moc nevěděli. No, Olaf na top lane proti Sionovi a tam si myslím, že bude mít o něco lepší matchup. Právě do Siona Sion byl piknutý jako blind pick, je to tak? Protože je to byl hned Sion, to byl piknutý jako blind pick, Olaf jako odpověď. Olaf do Siona se mi hodně líbí. Uvidíme, jak dopadne early game, uvidíme, kam se bude orientovat třeba Lilie, ale myslím si, že pokud Olaf se dostane na šestku, aniž by se tam stane nějaký incident, tak by toho si ono mohl poměrně jednoduchým způsobem zřezat. A já se zase musím zastavit nad tím, jaký item půjde. Tadadadadam, ruleta půjde. Pro to bude asi ruleta. Náš hard steel.
bude pro nás, pro tu Triforce, která poslední dobou se na něm dostávala do takového toho popředí oproti Stridebreakeru, anebo že by šel jeden z těch druhých jiných nových itemů, ať už Frost Fergantotu, nebo item, který jsem ještě neviděl od toho preseason reworku, a to Radiant Virtue. No, u Radiant Virtue, já jsem to četl samozřejmě, akorát si teďka nejsem přesně jistý, co to dělá, tak jestli mě můžeš obohatit. Potom, co Olaf zaultí, potom jakýkoliv champion zaultí, tak on přece dostane ten Ascension a dostane on a všichni jeho spojenci okolo něho bonusové ability haste na basic spelly a k tomu jim dává ten healing, záležící na jejich missing HPčkách, když mají třeba 1%, tak myslím, že to může být až 90% healing. To je hodně vtipná. HP. To je hodně vtipná představa. Představ si, jak ten Olaf si jde, tvůj tým umírá a najednou Olaf zapne ultimátku a tvůj tým se zvýhluje na full HPčka. Já jsem si upřímně představoval tenhle ten item spíš na nějaké engage supporty. Typicky třeba Rel, jo, Radiant Virtue jsem si myslel, že bude spíš jako tímto směrem mířená. Na druhou stranu ten item je hrozně drahý pro supporta. 3200 goldů není vůbec málo. A pokud se supportovi nějak extra nedaří, tak to trvá dlouho, než získá takovýhle počet itemů na to, aby si mohl dovolit jeden mythic. To znamená, že ono vlastně proč ne, na ty top lanery by to mohlo fungovat dobře. A v té kombinaci, jo, minimálně to bude hodně zajímavý, takže uvidíme, jestli to bude ruleta, nebo jako jdou s nějakým plánem, předpokládám, že ano. A Šif už tu píše. já si počkám, nechám se překvapit. Každopádně, ne, jako tyhle drafty jsou hrozně zajímavý. Jsem nadšený z Tisony, protože je to pro mě velká otázka, velký otazník. Jsem nadšený z Lilie, jsem nadšený se Zreela a já si myslím, že tohle ta hra bude banger, dámy a pánové. Hany, máš ještě něco k tomhle draftu? Já chci jenom říct, že se nám tady určitě je buď zahraje velice krásnou píseň, anebo právě Variony tuhle tu píseň roztrhají a převalcují ji svýma kopitama a udusají k smrti. To je asi všechno. Takže vlastně Variony si je zahrajou na Saurona. Doslova. Tak jo, dámy a pánové, my si teda dáme kratěvlinkou pauzu, občerstvíme se stejně, jako byste měli vy, protože tahle hra podle mě bude velice zábavná. Varianty z Bombex eSports budou soupeřit mezi sebou o prozatímní první místo ve skupině A, takže si dáme kratěvlinkou pauzu a přihlásíme se vám, až budeme zpátky na vyvolávačově žlebu. Tak dámy a pánové, vítejte zpátky, my se vám opět hlásíme z vyvolávačově žlebu a máme pauzu. Tak tohle byl podle mě speedrun na pauzu, jo, na pauzu naší ligy. Speedrun na pauzu. Po 12 vteřinách hezky pauza, no tak my se aspoň můžeme podívat jako hezky na náš rift, takhle hezky pauze pod šedým filtrem, který je takový nepříjemný, obzvláště když umíráš. Je to tak, ale můžeme se alespoň využít tuhle tu chvíli a můžeme se podívat na runy, tak jak to rád říká Fluffy, Adisovo runové okénko. Ano. Velice líbí tento název. A vidíme tady nějaké zvláštnosti. Třikrát Conqueror na Blue Side, to je minimálně věc, která stojí za zmínku. A Ezreal z PTA, to je taky docela fajn. To je hodně fajn, pokud se nepletu, tak to znamená, že Ezreal bude chtít jít do nějakého takového víc damageujícího buildu. No, buď damageující build, anebo se bude minimálně snažit o to hrát trošku agresivně na lince. A ono se není čemu divit, přeci jenom hraje právě do Sony. Takže v momentě, kdy tam právě prokne ten Prezdy attack, tak toho poškození, který by Ezreal mohl mít, právě do tohoto supporta by mohlo být docela velké a Alda Halda by se nemusel úplně bavit. Je to tak, každopádně my už se tady rozbíháme po mapě a zaujímáme ty pozice, které chceme hájit, připravujeme si vizi, můžeme vidět, že třeba Aaron tady jde pro takovou ofenzivnější vardu přes stěnu, ale hele, jenom k tomu, že se na té mapě nic neděje, tak třeba takovej Vladimír šel pro Ghost, což jako obvykle vidíš, ale znamená to, že modrá strana má teleport navíc. Přesně tak, tohle je věc, na kterou vždycky musíte myslet v momentě, kdy volíte trošku agresivnější setup těch summoner spellů, v momentě, kdy obětujete teleport za nějakou silu na lince nebo o něco lepší teamfight prowess, jak se tak říká, to znamená tu bojeschopnost v teamfightu, tak musíte počítat s tím, že tahle výhoda může vzniknout a potom v rámci midgame a později musíte být připraveni tomu s tím čelit. Tady šel hodně agresivně Olaf a dostal vlastně ze Siona vardu, která sice nebude zničená, ale ví, že ji to má. Čili pokud Olaf donutí Siona, aby ho napušoval, tak ví, že Sion nebude mít vardíno. A tady by ho mohli třeba tohoto noxijského bíce nachytat na holičkách. Rozhodně. Nachytat na švestkách, jak rád říkám. A myslím si, že by se to klidně mohlo stát. Samozřejmě Sion má k dispozici svůj flash, ale v momentě, kdyby tam přišel Hecarim, tak by se poměrně těžko Sionovi utíkalo, aniž by použil právě svůj cenný summoner spell a potom při nějakým repeat ganku by se úplně Sion bavit nemusel. Takže tohle je samozřejmě varianta, kterou tady Swag for Flag má.
A je dost i možný, že k této variantě přijde, protože Hecarim, nebo jak už jsi zmínil, Spec for Flag, čistí tu jungle směrem k topu, takže by tam mohl opravdu přijít tenhle ten gank. A je to vlastně ten jungle clear pattern, který vidíme poměrně často. Já teda upřímně nevím, jaký je třeba ten doporučovaný clear pattern pro Hecarima, protože vlastně s tebou Precision nám přišly ty doporučované cleary a tak dál. Takže nevím, jak ten vypadá pro Hecarima třeba. A je, padají nám klienty. Prosím vás, čete srdíčka pro Alda Haldův klient, něco si přejte, máme teda recon hnedka, ale doufejme, že se to nestane bude opakovat. Protože doteďka to bylo docela v pohodě, taky doufejme, že se tam to teďka celý neskazí. Každopádně tohle je právě věc, která by mě zajímala. Já nehraju jungly, takže nevím, jak to vypadá reálně. Jak moc to pomáhá, jak moc to navádí ty junglery, ale co jsem slyšel, takže to prej stojí za to. Já nevím, já jsem měl to štěstí si zahrát právě Hecarima v jungli, takže tím můžu říct ano, tohle je ten doporučovaný clear Riotem. Ale jako, hele, nevím, jak moc to pomáhá, já jsem to třeba zaregistroval jenom při tom úplně úvodním clearu a potom už to zmizelo. No jasně, ono to je jakoby jenom pro ten první clear, ale to je právě to, že se chtějí, nebo oni, Riot se snaží o to, aby zpřístupnil jungle i lidem, kteří dostanou off roli. A vzhledem k tomu, jak je jungle silná a jak velký impact na ní je, respektive jak velký impact jungle má a jak strašně, jako podle mě třeba těžký je jungle hrát, tak si myslím, že to není úplně špatný krok. Ale co se týká těch změn v jungle, tak třeba ten death mark, jestli víš, o čem se bavím. Vím. Když zabiješ velkýho creepa a zbytek po 10 vteřinách auto v combat zemře, to je třeba změna, která si moc nelíbí. A zároveň to i trošičku snižuje takovou tu možnost třeba counter junglit, no, že prostě naběhneš, vezmeš třeba raptory, necháš tam jednoho malýho raptora a prostě no, ten kem se nerespawne, že jo, dokud oprotější jungler tohle raptora nezabije, což může trošičku i snižovat ten skill hacka. Jo, já vlastně mám celkově z těch změn pocit v jungli, že Riot se snaží tak jako bojovat proti counter junglení. Přeci jenom a i vlastně ta změna, kdy vydáváte větší poškození do svých kempů, je tam, myslím si, že i větší odměna, pokud se nepletu, pokud zabijete vlastní kempy na své straně mapy. Takže asi celkově nějakým způsobem se Riot snaží omezit tuhle možnost pro junglery, ale mě osmě se to moc nelíbí, přijde mi, že to právě snižuje ten skill ceiling v rámci jungle. To je trošičku paradox, protože když si vzpomeneš pár seasonů dozadu, tak přidali i ten, který se jmenoval Poacher's Dirk. A ten měl ten pasivní efekt, že jakmile si enemy jungler vystřelil 5 kempů, tak se ti upgradeu na Strategic a to bylo 600 goldů navíc, ale pozor na topu. No, na topu to bude hodně close, ale to je právě Olaf, ten attack speed navíc, je to tam. First Blood sbírá pro sebe carry with Kata a ještě k tomu zachovává oba svoje summonery. Sion investuje flash. Sion investuje flash, ale tohle to je krásný stallkill pro Olafa, který se teď musí dávat pozor na tuhletu Lily, na tohle Bambio, který přichází. Dává flash dopředu dvojtivečko, ale Olaf díky štítu přežívá a Hecarim jenom tady slízne polevu na dortu. No, nádherná práce od top lanera. Olaf nám tady ukazuje své kvality a štít z W teďka zachraňuje život tohoto freljordského berserkra, který, jak při bitvě na Stedfordském mostě, brání top lane a stojí pevně a zatím žije. Stojí pevně dál a přežívá, i když prostě je velice poraněný, tak stále stojí. Teďkon si dá reset, bude mít v kapse hodně goalů, může naportit zpátky na linku a držet si ona pod hodně nepříjemným tlakem. Je tam ten Hartex, první báj hnedka pro Olafa, hodně velký power boost teďka pro tohle z toho top lanera. Myslím si, že Sion to bude velice, velice cítit. To vůbec nebude příjemný. Ten Hartex nám připomíná, že pravděpodobně teda uvidíme Strikebreaker nebo Triforce, takže tam nebude žádná divočinka s novýma itemama, což na jednu stranu může být škoda, ale na druhou stranu uvidíme, jak tyhle ty old buildy jsou schopný vlastně nějakým způsobem držet tempo s těma novýma. Jo, uvidíme, jestli jsou konkurenceschopné. To samozřejmě je otázka těch následujících dní a já jsem hrozně rád, že nám ta kvalda vyšla takhle, pokud teda nebude padat, tak je to vlastně zábava, protože je to osvěžení. Když není establishnutá meta nějakým způsobem, tak vlastně ty zápasy jsou extrémně důležitý, ale spousta lidí možná ani neví, co dělá. Já bych se samozřejmě nechtěl jako dotknout hráčů, ale je to právě ta věc, která přichází s preseasonem, ten čerstvý vzduch, který se musí jakým způsobem usadit, abychom měli nějakou tu metodu, které jsem je tam, dělal. Je to taky tam taková ta krásná dělčena jako Skarna na topu, ale pozor, tady Olaf vůbec se nebojí, Siona rozbíhá to není, Sion se charge své kvěčko, ale Olaf přes svoje Ečko, přes svůj true damage ukončí Sionu v život dřív, než vůbec tohleto kvěčko načarguje. A to je právě to, co jsem říkal, no, že jsem měl hrozný strach o Siona, ale já jsem měl strach kvůli ultimáce. OK, na midlane je docela agresivní trade od Akihika, vypadá to, že je docela comfy na svém Sveinovi a zatím to dává znát.
Saigonovi, který se ale drží na farmu a vlastně dokonce i o něco vede, což je samozřejmě pozitivní zpráva pro Vladimíra a jeho tým. Na farmu se sice drží, ale obětovává za to hodně velký část svého životu, takže tady může přijít nějaký gank třeba od nevěného junglera do divu, ale pozor, přichází tady Liliana gank. Saigon jde dopředu, ale umírá na Akihika, který používá své kvěčko a prokuje ultimátku Demonix Ascension. Ještě tady Lilia se pokouší vytančit, ale toto je 1v2 double kill právě pro Akihika. Neuvěřitelná práce. Moc hezky zahraný tady od Akihika, využívá té silné ultimátky na stakovaného komponeru, který on vlastně měl už z té 1v1 proti Vladovi. On s ním tradoval periodicky, nastakoval si komponeru v momentě, kdy přišla Lilie, která neměla připravený svůj Tingle Lullaby, tak si řekl, vy chcete 1v1, ok, já mám ultimátku, já jsem ready. Přivítali jsou s otevřenou náručí. Tohle bylo krásně s klidem od Akihika a hlavně s chladnou hlavou zahraný. Podívej se, jak se v klidu vytančil a Aaron se sice zkoušel nějakým způsobem vysvětlovat, ale tu aktivovat si ultimátky a ten výbuch okolo něho od Svejna nedočneš. Právě, kromě toho, že nejde dočnout ta R2 z Demonic Ascension, tak vlastně i to kvéčko je extrémně rychlý, to je vlastně jenom vyprsnutí těch laserů před sebe a tomu uhnout, jo, to chce skill a nebo hodně dobrý dash. Takže tady vlastně se ani nedá moc Arona vinit za to, že tenhle ten skill shot, pokud se tomu tak vůbec dá říkat, nedočnul. A zemřel, samozřejmě je to velká, je to skvělá zpráva pro modrý tým, pro Bombex eSports, kteří si tímto vlastně budují 2000 lead a jsou na tom hodně dobře. Pravdu máš, to Svejnovo kvěčko je opravdu rychlý, jsou to takový blesky, trošku mi tím připomíná Emperora Palpatina ze Star Wars, prostě pšt, a hodí ti blesky na hlavu, prostě hrozně moc poškození. Nicméně tady Sona přišla pomoct na mid throumovat, aby právě si spolu s Akihikem napušovali waveu a mohli třeba koukat do nějakého cheat resetu, aby měli prioritu na Heralda, nebo prostě jenom aby připravili vizi okolo toho objektivu. Vypadá to, že to skutečně bude ta priorita na Heralda, jak Svein, tak Sona míří. Do top side ponechávají Tragedyho samotného na botlane, což u Sivir samozřejmě je v pořádku, ale očekával bych, že to bude spíš Ezreal, který bude hrát weak side. To je v tom zápase, zatím to ale vypadá, že Chaik se nechce pohybovat o to botlane a uvidíme, jestli teda Herald bude ten prioritní cíl týmu Bombex eSports. Minimálně steel, enemy jungle tam bude, takže jsme se zrovna bavili o tom, že to counter jungle už se za stolik nevyplácí. A Ellie, spolu s Sona, spolu s Hekerimem, tady counter jungle berou Liliany Raptory a už se nám spawnuje ten Herald. Jo. To je samozřejmě dobrý, protože u counter junglení, přestože Riot teda těma změnama jakým způsobem proti tomu bojuje, tak v momentě, kdy krajete nepřátelské kempy, tak to value peněžní je vždycky dvojnásobný. Vy musíte brát potaz to, že vy získáváte peníze a zároveň berete svému nepříteli. Takže to je pořád ten faktor, který potřeba započítávat. A to, že to Riot změnil, nějakým způsobem oslabil, tak to neznamená, že counter jungling nám samozřejmě úplně vymizí. To se asi nestane. Může to mít samozřejmě i opačnou minci. V tomhle hledu, že jakmile se třeba Lily by všimla, hele, Hekere mi tady bere Grompa, tak já ho o něm vím, mám ho na vizi, tak mu seberu Heralda nebo mu seberu i jeho jungle. Takže tam si teď právě Bombex eSports budou muset dávat pozor na případný counter jungle od Lily, což by mohli pohlídat Vardama, ale každopádně Hekery má připravenýho Heralda. To je ten první Herald, který pro sebe získali. Bombex eSports, což pro mě samozřejmě bude velká pomoc. Nedíl bych se teďka, kdyby se Hekery vydal směrem do botu a třeba pomohl a farel nějaké té goldy právě Tragedymu do kapsy, nebo se vydal na top lane a ještě o to víc akceleroval právě Olafa a ještě zesílil a zvětšil ten jeho lead, který si on vybudoval na základě té individuální schopnosti porazit svého oponenta. To je pravda, kdybys akceleroval tohoto Olafa ještě víc a už postavil ten Strikebreaker a k tomu postavil třeba toho Shoujina, což si umím živě představit, tak by mohl být takovou živoucí noční murou pro tým Varionity. A to nemusíme mít ani Nocturna ve hře, abychom měli nějaké živoucí noční mury, takže představit, že je takovej Olaf na straně Berserker, který na vás běží se sekerou, může být dost problematický, ale pozor, možná v problémech bude i Arrow, který se teďka pokusil o counter junglení, tak jak jsme to zmiňovali, a zaplatit za to životem své Crowflake, bude příjemce tohoto killu a Ignite byl spálený od Aldahaldy. Předpokládám, že tady do tohohle z toho se už varianty pouštět nebudou. Krásná práce od Bombex eSports, kdy dokázali Hikaromovi postrážit jeho džungli a díky tomu ukořistili další kill právě na Bambi. Jo, výborná práce a Aaron ještě k tomu spálil i svůj flash, i svoji ultimátu, to znamená, že Lilia teď nebude úplně použitelné další dvě minuty. A na midlane vidíme právě vyvolaného Heralda, ta věž je na tom hodně špatně, to znamená, že ta lensta padne, bude to first break. Pro modrý celek 4000 goldy bude ten rozdíl. Počkej, a já jsem si myslel, že to pořád funguje, že to pořád rozbíjí ty pláty dva, ale vypadá to, že ne. Pomoc? Každopádně ta věž každý spadla, sice trošičku jo, ale s větším dílem, ale spadla. Já jsem neviděl, že to měnili, že Herald už je rozbíjí dva pláty. OK, novinka, učíme se společně, já jsem tohle třeba nevěděl, takže aspoň tak, to byl 1 a 3 čtvrtě plátu, co Herald se bral na ten první charge?
Docela zajímavá změna, mám pocit, že ani hráči to možná sami nevěděli. Protože ten hrál by volal nejhodně brzo. To zní jako krásný název podprogramu. Učíme se s Murdem. Představ si to, tam budeš mít tyhle ty krásné věci, jako že třeba Herald už nerozbíjí víc jak dva pláty, nebo že třeba nový itemy jsou broken a tak dále. Já si myslím, že je to krásný program, který bychom mohli zařadit do našeho repertoáru. Já si myslím, že by to byla zábava. A k tomu ještě Tom Klečovo Elise okénko a myslím si, že bychom to měli všechno. Takže vlastně proč ne? A zatím, jak se nám ta hra vyvíjí, tak na botlane Ezreal vzhledem k tomu, že vlastně duolinkuje celou dobu s Čajkem, tak má nějaký menší CS-kový lead. Vyrovnal by se to asi killu. Na druhou stranu Tragedy má zase XP, experience advantage, má už level 8, zatímco Dragon je teprve na level 7. Což znamená, že vlastně se to trošku vyrovnává a celkově prostě Bombex eSports vypadají velice dominantně v tomhle zápasu. Jo, my nesmíme opomenout ten gold lead, který má, což je v podstatě 4000 goldů. To je pětina goldů, kterou máš navíc oproti svýmu soupeřovi. A ještě k tomu si teď ukořistíš tohoto toho draka. Ten drak pravděpodobně padne, tam si myslím, že by neměl úplně přijít contest. Kerry Whitcutta se tady snaží o nějaký farmení vlastně spoza té věže svého oponenta, ale tohle z tomu Doktor Shi by se to asi mělo číst, nedává vůbec zadarmo a toho poškození dostal docela dost. Doktor Shi už má skoro postavený ten hardsteel, takže za chviličku začne z těchto těch tradeů stakovat HPčka. Dobré, hodně nepříjemný, ale tady pozor, 3-man move na top a tohle bude nepříjemná situace pro Siona. Rozhodně, Sion se bude muset asi pokusit odultit. Je tady i Aaron, který se pokusí pomoct svému toplanerovi, ale trefený je Undertow, přichází na flashování. Ultimátko od Sony stanuje právě Aarona, ten nestihá nic použít, krásný Ocelot of Shadows. Sfírnutý právě Vladimír, ten zatím přežívá, do toho přišla True Shot Vara, až tady je ještě hostel, takeover, ten trefuje tři hráče, nic samozřejmě nezmění, ale zachraňuje to minimálně Saigona. Akihiko používá sice svůj ultimátku Demonic Ascension, ale ta nic nezmění. To znamená, že tohle to poměrně dobře defuse dolčajík, ale zase je to situace, ze které lépe vychází Bombex eSports. Vladimír tady sice přežívá, ale i tak to byla krásná akce od Bombex eSports, kdy oni udělali 4-man rotaci do topu. Pokud chtěli zabít Siona, nakonec našli sice jenom Aarona, ale furt je to kill a další goldy do leadu. Rozhodně. Uvidíme, jestli se teďka podaří třeba Tragedymu s Akihikem, něco získat na botlane. A já si myslím, že Dragon by tady měl být v problémech. Samozřejmě není tam ultimátka, jak od Svina, tak od Sony, ale to nevadí. Přichází Xol, strefené Ečko, never move, to znamená, že už se prostě nepohneš a mezi tím na topu. 1v2, Ragnarok je popnutý, to znamená, že Decimating Smash, myslím si, že se tak jmenuje, Kvéčko od Siona, bohužel, neprokne ten knockup a Olaf si vykráčí zpět do bezpečí. No, začalo se nám to tady roztrhávat, pytel. S akcemi. Já si myslím, že jako Olaf tam použil svou ultimátku a hele, jako Renata tam měla doslova Ragnarok, konec svého života před očima. Naštěstí přežila jen tak jako s minimum HPčke, ale tam si viděl, kolik ten Olaf rozdává poškození. Hrozně moc, už jsme dokončili Striberky, je tam i témat. Já se obávám, aby to nebyl Olaf s Revenou Zidrou. No. To klidně může přijít. Já bych si tomu vůbec nedivil. No a hlavně já jsem slyšel, že to je prej jako teďka nejvíc gold valuable item. Kolik to dává? 14% Omnivamp a 90% AD? 90 AD, hrozně moc, no. To je strašně moc. To je strašně moc. A stakuješ to z minionů? No právě, stakuješ to z minionů a hlavně jako s tímhle se nemůžu rovnat ani mytiky, ne? To je prostě jako nemůžu. Úplně insane. Je to šílený, je to víc než prostě Magi, že jo? Já jsem zvědavý, jestli pro to půjde třeba Ezreal. Že to by mohlo být docela zábava. A nebo taková Sivir, která roztočí Ricochet, to znamená EW, vlastně v kombinaci no, s ultimátkou on the hunt, kdy jí to vlastně, její ultimátka funguje trošku jako Shaojin. A v ten moment, jako toho poškození, které by se tam bouncovalo mezi nepřáteli, to by bylo strašně moc a jako nechtěl bych proti tomu hrát. No? A teď si představ tu Sivirku, hezky s Ravenous Hydrou, Shaojinem, ještě k tomu on the hunt, jak tam hází ty Ricochety. A všichni oponenti právě z týmu Varionity, jsem to vyslovil dobře, stojí v tý USO na ultimátce. To by bylo strašně nepříjemný a je to takový dream scénář pro Sivir, docela nightmare scénář pro Marionity. Uvidíme, jestli k němu dojde, ale tohle je taky nightmare scénář, že Aaron se opět nechává odchytávat. To je 0-4 Lilie, která teďka pálí svůj flash a ještě dostává Undertow. Nakonec tedy Aaron přežívá s minimem životu, musí se stáhnout a bohužel Aaron musí přijmout ten fakt, že jeho jungle už není úplně jeho. Aldahalda tady hodně jako neohroženě. Vlastně facetankuje doktora Shi a drží ho pod jeho věží, tohle to bude dive. Tohle to bude dive, každopádně je tady připravený i případně Čajík, aby pomohl svýmu toplanerovi, ale ten toplaner nestíhá resetnout, používá svůj ultimát konec, aby utekl. Olaf se mu pokusil vlíct do cesty, ale nestihl to a tak pade aspoň věž. Je to tak, Unstoppable Onslaught byl tedy použitý
a Sion se dostal do bezpečí. To je vždycky úplně nejhorší pro mě, když je ve hře Sion a Hecarim, protože to je Onslaught of Shadows a Unstoppable Onslaught. A ještě horší by bylo, kdyby tam byl ještě Malphite, protože to bych se v tom úplně ztratil. Každopádně takhle se to ještě dá. OK, tady přichází ten Onslaught of Shadows, jak jsem říkal, Aaron byl na vardě a neuvědomoval si to. To je vymazaná Lilie 0-5 jungler týmu Variety, kterému se v téhle hře bohužel zatím moc nedaří, ale samozřejmě jeho ultimátka pořád bude valuable pro svůj tým, takže kdyby tam přišel nějaký hezký Swirling Seed na tři hráče, Tragedy nemá k dispozici Cleanse, to znamená, že by pořád Lilia mohla být účinná, ale tady zatím vidíme jako one man show od týmu Bombex Esports, krásná ultimátka na dva hráče, ale tady je právě ten zmiňovaný Ragnarok, toho poškození je hrozně moc, podívej se na ten healing, Saigon s tímhle nemůže nic dělat, Doktor Shi nemá damage, Chaik se snaží podporovat celou to planera, ale to prostě stačit nebude, Alda Halda a Kerry with Kata se tady odeberou zpátky do bezpečí, sice si nedonesli kill, ale rozhodně ukázali tomu, kdo tady velí na Riftu a jsou to ti tam. Bombex Esport tady hrajou neskutečnou hru v neskutečném tempu, kdy Aaronovi řekl, hele, ty se tuhle tu hru nebudeš bavit a tvoje džungle je naše džungle. Takže díky tomu ovládají džungle, mají v podstatě tři části džungle, tři ze čtyř, ve své kontrole, mají dva draky a co, prakticky teď se nám spawnuje další drak, okolo kterého budou hrát. Jo, je to tak. A mám pocit, že to bude Chemtech Drake, že jo? Protože máme Hextech, máme Ocean a zase tam máme špatnou grafiku, takže to je Chemtech Drake. To znamená, že máme Chemtech Soul. To znamená, že máme ty vylepšený Blasting Cone, máme ty... Pamatuju si nový názvy těch, těch fruitů a tak? Já vůbec. Já ani nevím, že to má nový názvy. Blasting Cone je stejná. Tady ta Scryer's Bloom se jmenuje trošku jinak a vím, že ty fruity se jmenou taky jinak. Má to něco společného s... s Chemtechem, jakože s Arcanu, jak je ten seriál, vlastně tam obchodujou v Zaunu, v tom podsvětí, tak má to něco podobného s tím a nechci si to vzpomenout. Každopádně máme tenhle ten rift, máme tenhle ten obohacený plenty. No a třetího draka teda získává tým Bombex Esports. Tím se dostávají na Soul Point, no a že bychom viděli velice brzko Chemtech Soulu, to by mohlo být... To by bylo hodně hezký, no, navíc na té mapě, jak už jsi zmiňoval, oni mají jiný názvy, já bych to ale prostě nazval zmutovaná vize, zmutovaná healing, zmutovaná jak vlastně kouna, ale pozor, Olaf je tady mezi třema hráči, propíná Ragnarok a rozbírá to do Aarona, který se pokouší kaltit. Nakonec Bailout zachrání jeho život a tohle to je shutdown, který konečně padne pro Aarona, takže jeho vlastně první nějaký zářez. První zářez a hlavně je to shutdown, ten obrovský shutdown, který on potřeboval, což mu, trochu si říct, pomůže vrátit se alespoň trošku do téhle z té hry a zase ta Lilie by mohla být o něco silnější v rámci celé téhle z té hry a třeba by se mohla začít konečně projevovat nějakým rozumným způsobem. No, mohla by si trošičku třeba přivlastnit trošku džungli zpátky, ale Akihoko spolu se stanou tady dopředu s Demon Castation, že flashuje dopředu na Dragona, který nemůže utíct díky právě Realize a postupně umírá, sice je na něj použitý Bailout, ale ten mu kupí jenom trošičku času a nakonec umírá právě na Swaina. Akihiko se v téhle té hře prezentuje jako hodně verzatelný midlaner. Kromě toho, že tady hraje tohle z toho extrémně agresivního Swaina, právě s Realizeou, tak předtím hrál tu supporty spíš Seraphim, která taky fungovala velice dobře. Takže Akihiko zatím hodně sympatický výkon v těchto dvou hrách. Hraje hodně pěknou hru, je vidět, že mu nevadí prostě pikovat to, co jeho tým potřebuje. A já tak jako očkem koukám na to, co za Mythic staví Swain a já mám pocit, je to tam. Je tam jak všude pro ten. Je to tam. Jo, našel jsem si, jak se jmenují ty fruity. Místo Honey Fruitu se to jmenuje Steam Fruit. A Blast Clone je Blast Clone. A místo Scales Bloomy se to jmenuje Firelight Bloom. Takže prostě zmutovaný kytky. Každopádně tady je hodně velký tlak, který vytváří právě Bombex Esports na tier 2 na botlane, která už je docela nahitovaná a Godly tam mezi tím vyrostl na téměř 10 000, což je teda šílená procedura. To je hrozně moc. Je to v podstatě třetina goldu, jestli si počítám něco přes třetinu goldu navíc a přichází nám v této týře už třetí pauza. Přichází další pauza, otázka, jestli to je pingem, nebo jestli je to opět klientem. Doufejme, že to je nějaký menší technický problém, který se nám velice rychle vyřeší. Každopádně, dámy a pánové, zatím nám můžete napsat, jak se vám líbí tento zápas. Samozřejmě Bombex Esports se daří o něco lépe právě v tomto zápase. Zatím jsou tím dominantním celkem, ale věřím tomu, že pořád Variety mají naději na to, aby tu hru otočili. Tak nám ukažte, jestli fandíte týmu Variety nebo týmu Bombex Esports, který tým tady má větší podporu, který tým tady má víc fanoušků, my se na to samozřejmě rádi podíváme. No a co říct téhle z té hře, jaký je tvůj názor na současný průběh, co bys poradil třeba týmu Variety, co by měl dělat? Přivlastnit si džungli, ne hele, to je strašně těžká situace a ty si musíš uvědomit jako
Jaký jsou tvoje silné stránky? Hele, pravděpodobně outscaluješ, protože Lilie by měla teoreticky outscalenout Ikarama, i když absolutně nevím, jak je to s novýma itemama. Vladimír Svin, tam si opravdu nejsem jistý. A Ezreal Sivir, já mám pocit, že Ezreal je trošku silnější v lejtu, ne? Já bych řekl, že asi Sivir. Přece jenom, Sivir? Co se týká teamfightu, kde vlastně v late gameu většinou rozhodují teamfighty, tak tam se Sivir toho poškození asi rozdá víc. Co se týká midgame, tam by Ezreal měl teoreticky dominovat, on samozřejmě už má dokončený Triforce, má dokončený plated skill caps, nebo ninja tabi pro OG hráče, má tam rozestavenou Muramanu, nebo Menemune, pokud počítáte tu nedostakovanou kapku. V midgame, pokud se dostane něco rychleji na druhý item a bude mít Triforce, Menemune, boty, v ten moment by mohl být o něco silnější, ale potom od třetího, čtvrtého itemu, mám strach, že si přeskejle. Já jsem schválně vynechal jednu linku, tu linku, hádej proč. No, to nevím, protože si ho neskejluje vůbec. Protože si on skejluje nekonečně. Ale zároveň no, vůbec. Jasně, ale jakože v ale zároveň vůbec, přesně tak. Jakoby jako má one... skill, má Ečko, to je jasný. Skejluje to z Ečka, že jo? Večko. Večko, Večko. Ten štít okolo něho. Tak jo, tím pádem vlastně jasně, skejluje s HPčkama jako pořád. Ale jako all in all, ten jeho kit, mám pocit, že si on toho scalingu moc nemá, ne? Nebo? No doslova jenom damage dvojitýho Včka. On může koupit i tanku, že jo, aby z těch bonusových HPček měl nějaký bonusový damage, ale to je tak všechno. No, ale vzhledem k tomu, že se mu zatím moc nedaří, tak, tak otázka, jestli se tam vůbec dostane a myslím si, že by se klidně mohlo stát, že tady uvidíme Flame Horizon na straně Caribbean Cata. A Olaf na základě toho dobrýho akcelerovaného early gameu, tak se mu daří hrozně dobře vlastně přejíždět svého oponenta a je to i hodně práce Aldehaldy, upřímně. Protože ta Sona velice jako s takovým jako hezkým způsobem pomáhá Olafovi hrát tu jeho nebezpečnou hru. A vlastně díky tomu Olaf zemřel jen jednou, protože několikrát se tam stalo, že Olaf byl na hranici života a smrti, ale vždycky tam byl jeho tým, aby mu pomohl. Souhlasím, tým Bobex eSport hrajou krásně pospolu, právě Aldehalda, jak už se uvěřitla, ale i Strike for Flag a Akiko krásně roomujou směrem k Olafovi, když je v potížích a vytahují hosti do těch nesnází, takže jednoznačně týmová práce a hele, zatím jako, kdyby si směl teď jako předběžně říct, komu bys dal MVP, jako komu bys ho dal, za mě zatím všichni hráči týmu Bobex. Jo, zase to je taková ta hra, kde se hrozně těžko vybírá MVP a tak dál, protože prostě Tragedy hraje vlastně celou dobu tu svoji roli. Caribbean Cata jako hraje perfektně. Je to na základě toho akcelerovaného early gameu. Swag for Flag jako naprosto v pohodě výkon za Hecarima. Otázka je, jak moc si, teďka ne, že bych chtěl znevažovat toho hráče, ale otázka je, jak moc je toto broken kombinace itemů, která to je vlastně, si troufnu říct, taková ta první broken kombinace, která se nám tady vytvořila. To je ten Shoujin s Hydrou, právě Hecarimovi, kde je to extrémně silný. Snad půl vteřinový cooldown na kvéčku, v momentě, kdy je nastakovaný, to je jako úplně nesmysl. Takže samozřejmě Karim hraje taky skvěle, ale dělají to i ty itemy. No a Akihiko, tomu se taky daří velice dobře. Hrajou všichni moc pěknou hru a krásně blítají po té mapě, rotujou přesně tak, jak potřebujou. Vůbec bych se nedivil, kdyby teď už tam byl ten call, hele, pojďte se zrotovat do topu, za půl minuty se nám spawnuje Baron, vezmu ho na cooldown. Je to tak. No, já teďka si nejsem jistý, co se stalo, jaký máme problém, tenhle ten moment. Aha. Okay. Oj. Takže je to teďka v řešení. No dobrá, dámy a pánové, my si teda dáme asi krátkou pauzu, než se nám ten problém vyřeší. Anebo taky ne. Tak pokračujeme dál. To znamená, že Olaf se nám tady pouští do Siona a mezi tím 40 hráčů na spodní straně se bude pravděpodobně ucházet o kontrolu nad spodní částí řeky. Takže trošičku zvláštní volba, přece jenom se ti bude spawnout ten Baron, ale chápu, jestli to nechceš úplně pokoušet a chceš si spíš zajistit třeba tu bot, víš. Jo, rozhodně. Teď máme tady zase ten freeze hry. Vlastně na chviličku, než na základě té pauzy, která vznikla. Trefený s Willimsy, ale to by nemělo znamenat aktivaci ultimátky, no a já nevím, no, Bombex eSports tady hrozně pěkným způsobem dusí své oponenty. Ne, nechaj je dejchat, přijde mi to jako kdyby jeho doslova chtěli udusit zlaťákama, prostě
A připomíná mi to takovou tu scénu z Harryho Pottera, jak tam Harry šel pro ten pohár u té Beatrix v tom trezoru a najednou všichni začali být zaplavovaný právě tím vitrálem. Tak přesně tohle to mi přijde, že se děje, až na to, že v pozitivním smyslu slova pro Bombex. Je to takový to umlácení peněz má, kterému cílí. Bombex Sports, trefený skvělým sít, OK. Tady by mohl být samozřejmě v problémech, kdyby neměl svůj Ragnarok, ten právě teďka popuje toho poškození hrozně moc. Aaron dostává poškození poměrně hodně, ale Ragnarok za chviličku skončí, je tady i Saigon, to bude stačit. Ve třech hráčích se podaří usmrtit právě Olafa, který na tom hrozně dobře a díky tomu, jak odvedl pozornost teďka zbytek týmu Bombex Esports, získali tier 2 na botlane a pravděpodobně si získají tím i prioritu na čtvrtého draka v tomto zápase. No a za minutu 20 tam budeme mít potenciální soulu. To byl takový menší trade, který právě Bombex nabídl týmu červenému v tom, že hele, tak vy si vemte Olafa a my vám vezmeme botvěž. Jo, že jako otázka je, jestli to bylo worth, protože přece jenom Olaf, pokud si dobře pamatuju, na sobě ještě neměl shutdown. Tím pádem je tam 300 goldů, s tím, co ty vezmeš hodně goldů týmových z té věže. Jo, je to tak. Samozřejmě to by mohlo být problematický, pokud by se nějakým způsobem podařilo červenou celku vrátit se zpátky do hry. Na základě těch goldů, které tam můžeme vidět, tak vidíme, že ty rozdíly jsou ale propastný. Na botlane to jsou 2000, na midlane 1800, v jungle 2000, na toplane dokonce 3. To je strašná porce goldů, kterými disponují právě Bombex Esports a tady je Olaf, problém, který bohužel narazí na Smack for Flaga, ještě tady Aldahada, který mu přijde pomoct, no a Dr. Shi tady bohužel samozřejmě může bojovat jak chce, ale tady to dostane zachrání, jaký Hikaru Rampage. Já jenom koukám na to, kolik poškození je ten Hikarim schopný vyprodukovat a ještě toho healingu spolu s tou Sonou. To prostě, zkus to zabít bez anti-healu. Jo, bo je to hrozně náročný a hlavně vzhledem k tomu, že modrý celek připravuje právě variony o veškerý peníze, ale pozor, tenhle z té myšlence se vrátím, protože Čajík je v problémech, on flashuje, ale dostává ečko od Olafa, ten získává první kill a on pokračuje dál, ten Ragnarok je pořád aktivní, to znamená, že CC nefunguje, Aaron se snaží dostat pryč z dosahu a to se mu nakonec i daří, Dragon získává kill, to znamená, že Olaf teďka trošičku klouže po tom ledu, kdy si moc věří a dvakrát umírá, ale samozřejmě tohle to bude Chemtech Soul pro modrý tým a tohle je výměna, kterou Kerry Vrkata vezme jakýkoliv den. Já jsem teď jenom rád, že diváci nevidí můj výraz, protože já jsem absolutně v šoku, co právě tenhle ten Olaf v 1v4 situaci udělal. On nejenom vzal kill, ale ještě nahitoval enemy team natolik, že nemají šanci konquestit tohoto draka. Tím pádem je to Soula pro Bombex Esports, který rovnou rotujou do Barona. Jo. Myslím si, že tady oni samozřejmě se můžou obrana ucházet. Myslím si, že Variunity se pokusí kontestit a že to je takový ten final stand, který oni tady vlastně můžou, kterým se oni tady můžou uchýlit. Pokusit se zvládnout. Tenhle ten fight přichází tady. Unstoppable on stop, přichází teleport, tohle to bude velký fight. Přichází ultimátka od Reality, ale ta nestačí. On se jenom všednou, snad tři hráče, toho poškození je hrozně moc. Akihiko je unstoppable, sbírá double kill. Saigon se snaží ještě něco získat, ale to je jenom Sona, ta nakonec ani neumírá. Doktor Shi, tohle je čistka, pět hráčů z týmu Variety padají, double kill si odnese i Hekarim. Tady Kerimkata ještě začne Barana nášera, ale ani by nemuseli, klidně by mohli jít dál. Tohle to pravděpodobně bude hra. Tady se hráči rozdělí, 13 000 goldů pro modrou stranu, to není se o čem bavit. Bombex Esports naprosto dominantní. Čistka ze strany Bombex Esports, který ukořistili čistý ace, vzali Barona, dva hráči teďkon pušujou mid, pušnou pravděpodobně inhib, zbytek týmu si resetuje, desvy pro itemy a znova zvyšujou ten svůj gold lead na nějakých 16 000 goldů. Šílený. Jo, je to, tady jsme to mohli vidět znovu, ten fight, přišel samozřejmě hostel takeover, trefil dva hráče, ale to bylo hrozně málo, tahle ta ultimátka, která rozdala poškození, úplný potel, do toho tam ještě naflashoval Akihiko, nádherná kombinace, ultimátek Swaina, Hekarima a tady bohužel prostě Varunity, jak říkám, podle mě to byl ten poslední vzor, ten pokus, nějakým způsobem klačnout tenhle ten zápas a tenhle ten moment už se toho hrozně bude těžko dohánět, 16 000, to je rozdíl. Je ta Chemtech Soul, je tam Baron našel powerplay. OK, vyžraný rybav, alespoň něco, morální vítězství pro Arona. já mě to strašně líto říct, ale mně přijde, že Gilotina už je připravena a my jenom čekáme, kdy přijde ta poprava ze strany Bombexu. Jo, trošku to tak působí. Samozřejmě v těchto chvílích by se slušelo, abychom se snažili najít nějaké okénka,
kde ještě můžou Varionety překvapit své oponenty, kde ještě můžou dohnat to manko, které se tady vytvořilo, ale na rovinu ono se to dělá hrozně těžko. Přeci jenom, co se týká toho scalingu, tam je to hodně napováženou, myslím si, že se klidně dá říct, že Bombex mají o něco navrch. Co se týká peněz, tak tam se nemůžeme o něčem bavit, 15 000, to je to šílený rozdíl v 26. minutě. A tady přichází právě první poslední fight, že Chai se dostává do problému. Musíte mít připravený bailout a tady jaký hiko, toho poškození bude hrozně moc. Lilting Lullaby vůbec nic nezmění, Chai má sice bailout, ale padne velice rychle a záhy padá i Aaron. Ten se v téhle hře zatím moc neprojevil, Tragedy získává double kill. To jsou dva killy, které padají na straně modrého celku, dva mrtví hráči a tohle to právě pro Akihiko absolutně nedostával damage, tady se ještě možná právě Varianity budou spokouš nějaký olin oddálit tenhle ten konec, ale tým Bombex si jde proto cashbaně si on trpožívá svůj zmátku dopředu, je právě olin chycený s Vaynem, odsledom Shadows, který se dostává na Ezreal, který padne, nakonec Doktor Shit taky padne, už je živej, jenom Saigon se smyplatí Mirek, který se pokouší dostat ještě do bezpečí přes půl, ale toho poškození ze strany Bombex je tady strašně moc, Saigon padá, Ezreal se ještě žije, ale tohle to bude push to end ze strany Bombex eSport. Jo, bude to tak, už je tady jenom Dragon, už je tady jenom Chai, kteří se můžou pokoušet obranu své báze, ale to je už jenom odhalený Nexus, ještě popnutý Ragnarok, tohle to nic nezmění, Bombex eSports jdou na prozatímní první místo v tabulce, a respektive ve skupině a poráží tým Varionity, který sice byl úspěšný v tom prvním duelu, ale tentokrát to byl tým Bombex eSports, který je srazil na kolena a možná pozitivní zpráva, první vítězství Blueside. To je možná pozitivní zpráva, možná negativní, ale my jsme se před hrou bavili, že právě Varionity a Bombex eSports soutěží o to první místo ve skupině. A já jsem vůbec nečekal, že to třeba bude takhle dominantní hra. Já taky ne, já jsem si upřímně myslel, že to bude trošku vyrovnanější, ale ono samozřejmě je to na základě toho, že přišel tam ten Sion jako blind pick, Olaf do toho přišla jako výborná odpověď, k tomu to Kerry Whitcutta zahrál dost slušně. Vlastně přehrál svého oponenta, získal tam ty dva solo killy, potom vlastně, když už to vypadalo, že Aaron něco získá zpátky, tak jednou zemřel, potom přišel na midlane, tam zemřel po druhý a v momentě, kdy vaše topside je takhle behind, tak se to hrozně těžko hraje a je nutno pochválit Bombex eSports, kteří výborně využili právě téhle z té slabiny, která se vytvořila na straně Varionity a potrestali to. My nesmíme zapomenout zmínit i toho Hekarima, který rozdával hrozně moc poškození. Každopádně Murde, teď je na nás ta složitá otázka a ty určitě víš, o co jde. Jo, vybrat MVP, no. Musíme vybrat tři kandidáty z téhle z té pětice, to se bude dělat strašně těžké. To je strašně těžký. Asi nechám tebe, aby začal. Tak začneme na topu, pojedeme postupně po linkách. Takže Olaf absolutně přejel svůj linku, prakticky vyhrával 1v4. Sice tam byl občas v takových nepříjemných situacích odchycený, ale spíš to vypadalo, že odlákával pozornost a naopak získal svým týmu prostor. Olaf samozřejmě hrál dost dobře. Ale myslím si, že upřímně třeba ty zásluhy, které měl Olaf, tak z velké části patří Soně, právě Aldahaldovi. Takže za mě třeba Olaf úplně ne. Dal bych mu hvězdičku na ledničku za prvních 10 minut, pak už to bylo spíš na základě spolupráce jeho týmu. Takže tímhletím jsme vyloučili Olafa. Dobrá práce. Teď Hekarim, jungler. Nádherně lítal po mapě. Vyhrával jední na veničky, zajistil všechny objektivy pro svůj tým. Je tam ale ten faktor toho Hekarima. Myslíš si, že to byl třeba až takový ten faktor, že jako hej, Hekarim je teďkon broken, anebo to je i tím hráčem? Tak samozřejmě je to kombinace a Hekarim se nám profiluje jako velice silný jungler. Myslím si, že Hekarim by si tu jednu nominaci zasloužil. Takže se shodneme, že Hekarim tam patří. Jo, určitě. A teď se musíme rozhodnout na dvou ze tří. Swain, Sivir a Sona. Já bych osobně nominoval Hekarima, Swaina a Sonu. Já nemůžu nic souhlasit. Samozřejmě u Tragedyho on hrál bezchybně, to je potřeba říct. Samozřejmě hrál výborně a já jako marksman oceňuji tuhle tu práci, kdy vyhrajete weak side, kde prostě nemáte žádnou jako pomoc a vlastně jenom si plníte tu svoji povinnost, kde vy jste pojistka do late gameu, kdyby se něco pokazilo. A kdyby se něco pokazilo, tak pravděpodobně by Tragedy byl tím stěžejním klíčem k tomu, aby ta hra nedopadla špatně pro Bombex eSports, a to se úplně nestalo. A v té dvojici, myslím, že o Akihikovi se vůbec nemusíme bavit, ten je jasný jako kandidát. A v té dvojici Tragedy Aldahalda, si myslím, že Aldahalda odvedl větší práci právě díky tomu, že pomáhal Akihikovi, tím pádem vlastně pomáhal Swainovi o to víc zářit. A těch prvních 10-15 minut vlastně, v momentě, kdy se začal moveovat z botlane, tak hrozně pomohl právě Kerry Whitcutta, aby s tím Olafem mohl dělat to, co dělal. Takže za mě tyhle tři nominace. Určitě, Tragedy hrál si jako perfektní hru, ale prostě Sona byla víc vidět, hlavně díky tomu, že ta hra skončila ještě předtím, než aby jsme opravdu mohli vidět hvězdu právě Sivirky zářit. Takže shodneme se na tom, že naše tři piky na MVP je Hekarim, Swain a Sona.
Jo, je to tak. Tak jo, dámy a pánové, to znamená, že některý z adminů by vám měl za chvilku spustit poll o tom, který hráč si odnese MVP. Pokud chcete sledovat vlastně průběh týmu, jak se jim daří ve skupinách, tak vykřičník harmonogram, tam to můžete sledovat live, jak se to upravuje, ty tabulky. No a my si teda dáme krátkou pauzu, na chviličku se odmlčíme a jakmile budeme mít připravený následující zápas, který bude mezi týmy Bombex eSports, to znamená, že budu hrát znovu na modré straně, a týmem Valhalla, který mu se zatím dneska moc nedaří, jsou na skóre 0-2, tak uvidíme, jestli se jim podaří na červené straně právě zlomit ty dvě první porážky a klonout se zpátky. Přesně tak, takže zůstaňte s námi, dojděte se vyčurat, najíst a napadnout něco k pití.